Rádio Impuls! Kauza dne! K uvedení našeho dnešního hosta stačí jediné souvětí. Před 30 lety se přidal k hudební skupině Tři sestry a dnes už je to nejen známý zpěvák, ale i jeden z nejlepších českých textařů. Ano, hostem Kauzy dne je František Moravec, kterého všichni známe pod pseudonymem Lou Fanánek Hagen. V sobotu oslaví 50. narozeniny a proto je tu dnes s námi. Vítejte v nejposlouchanějším českém rádiu. Dobrý den! Dobrý! Já se nejdřív musím zeptat, jak vás mám oslovovat, jestli mám spíš volit civilní jméno nebo slyšíte víc na svou přezdívku? Já slyším tak jako nejlépe na tak varianty Františka, nebo Františku nebo Fane, je poslední zkráceně na Fanánku, protože já jsem sám začal razit, abych byl jenom fan, jednak kvůli podepisování, protože je to kratší, a jednak kvůli tomu, že Fanánek je úplně, jako mně to přijde takový dětský jméno jo. a už nějak v pokročilém věku je nehodící se. Ale samozřejmě to nadále se budu všude psát jako na desky. A tak jako autor Laufaner Hagen a předtím oslavání jako fané fan do Františku je nejlepší. Františku, dobře, to Františku nechal. zůstane u Františka. Já už jsem řekl, že vám bude v sobotu 50 a uh, vy dneska v rámci letošního turné tří sestra hrajete v Plzni, jestli se nemýlím. Ano, ano. A pak máte týden pauzu, takže uh, je tam prostor pro oslavu, budete slavit? No, uděláme oslavu takovou uh, mírnou v podstatě příbuzensko-kapelní Což znamená oko a sousedskou, takže okolo 50-60 lidí ve zpřátelný hospodě v Krkonoších, takže to bude tak akorát. Co bych tomu tak dal, protože já jinak nejsem moc slavící typ. Já jako narozeniny jsem pomíjel většinou a, a tak. No, mě to asi stresovalo z dětství, kde u nás doma bylo povinný popřát v nějakém intervalu toho dne, a když jako člověk se trochu opozdil, tak už byl oheň na střeše a pak se hodnota darů poměřovala takový úplně No. Jo, organizace vítězila jako na. No, právě, právě nebylo to spontánní a mě aktem. to úplně jako u, už od dítěte mi to zůstalo jako takový, že jsem to pak nechtěl vůbec. Jo, jo, takže no. když, když to někdo pojme liberálně a přijde pozdě, a tak, tak by se nezlobíte. Ne, vůbec přesně nejlépe. Bez darů, když tak přinést to, co se s ní vypije a schoří, protože to jsou nejlepší dárky, aby se to všichni užili. A jako když je člověk dospělý, já to mám i v jedné písničce, když je člověk dospělý, co chce, to, to si koupí, že jo. Jo, jasně na dárky, takový to, ty děti mají, to je hlavně pro děti všechny příležitosti dárkové, ať už Vánoce, jubilea, svátky, tak děti se těší, že dostanou něco, co nemůžou si sami pořídit. No, řekněte mi, když se dneska ohlédnete zpět, po těch 50 letech života, tak co za vámi zůstává, v čem vidíte nějakou hodnotu toho, co jste vykonal? To je záludná otázka, to je... To, Nebilanční samozřejmě. No, jako a to já, já, se asi, asi, bude potřeba počkat ještě, abych bilancoval. Jo? To zatím mě to takhle nenápadlo, zatím jsem spokojený, uh, jako spíš bilancu tak nějak, že uh, jsem se vymanil z první ligy alkoholového popíjení, který už mi sahalo na zdraví a uh, hlavně na duševní. Já jsem fyzicky na tom byl dobře, to, jako to tělo by to asi vydrželo, ale už to nebylo úplně ono. Tak to si myslím, že na té 50 se můžu zbilancovat, že jsem výrazně v lepší formě, duševní i, i duševní i fyzický, než před deseti lety při čtyřicátinách třeba. Jo. To jsem byl hodně takový jako otrávený, smutný a rozkalený, tak nějak, ale už ne moc dovesel, jako v těch třiceti. To... To bylo taková z 40, bych úplně pominu. No, to, to bylo dobrý, je to taky jak dobrý. Jak to, jak to bylo těžké, jako to, tohle si uvědomit a, a ukočírovat to by bolelo to, nebo to byla jenom otázka rozhodnutí? No bylo to samozřejmě, to, jako člověk naráží hlavou dozdě a zjišťuje, že tam už ten průchod není a už se ty úžasné obláčky s nápadama, a s pocitem, že je švanda všude okolo a všichni jsou nadšený, se to najednou nedostavuje a už to je takový, takový pitomý a trvá to roky, já musím říct. Já myslím, že, jako, že, to bylo třeba období taková pětiletka. To, to uvědomování, že ten hlavní vlastně styl života, v kterém se skrýval i smysl života, tak nějak, že to je člověk připravený, že takhle to bude až do konce, tak najednou je to jinak. A je to, no, je to taky daný tím, že člověk se vyčerpá, že vy jako textař potřebujete brát někdy nějaké impulzy a, a už se začal žít z podstaty? Možná už v tomhle, v tom, jako v tom doživování pouze jenom z toho nadůměrného lití, tak už tam se nedalo brát, ale teďka mě to baví a myslím si, že, že ta tvorba funguje dál, ale asi se to bere už odinuť. Nedovedu pomenovat vodku, protože jsem se nestal stoupencem žádný sekty nebo podobně. Jenom se to prostě nějak asi z úrovní toho dospění. Já nevím, můj život je přestříhaný jako Pau fiction no? že tam jsou etapy, které jsou nepřirozeně za sebou proti jiným lidem. Jo? Takže já jsem tomu rád, že teďka jsem jako na úrovni třeba 25 let, když člověk trochu dospěje a zbrzdí to, ty večírky. Posloucháte kauzu dne ráda na naším hostem jedné slu, fanánek Hagen. Vy, uh, vy jste napsal spoustu textů a, a mě by zajímalo, který ten text pro tři sestry vy považujete za svůj nejlepší. To se nedá říct jednoznačně. musí se nedá být nějakýmu nějaký emoční vztah, ne? Uh, no, já mám, já mám, rád celou, celou desku, třeba hudba z Marzu. Tam je spousta věcí, některý texty dělal i <coughs> Franta Saula, ale tam spíš bych o těch deskách mluvil, protože to je takový období, kde se odrazilo i, to je v okolo tý 30. roku věku, jo, kde bylo všechno <coughs> ozářeným sluncem a vypadalo to, že to bude nekonečně prostě takhle z večírku do večírku a juchuchu. Lidi chodili, ne teda tak jako teď, a už jsme byli docela skupina, která funguje. Já jsem chodil do reklamky, takže jsem se jako uživil a do toho byli opravdu neustále, mě přišli všichni jak tak jako pařili okolo mě. A tak jako příjemně. No. Takže z toho vznikla deska v tomhle období hudba z Marzu a ta byla celá protkaná i to nahrávání na propasti u Petra Jandy takovým právě takovým příjemným pocitem dobrý počasí, že květen, červen se to domíchávalo úplná hra. Mě zajímá pořád ta textařina, čili mě by zajímalo, kdo, kdo, teď podle vás patří k těm nejlepším českým textařům, nebo básníkům, nebo lidem, kteří pracují s, s, se slovem. Já v tom nejsem tak honěný, jako jsou třeba recenzenti a lidi, kteří se tím zaobírají spíš z druhé strany, jako sám tvůrce, tak se o to příliš nezajímám. Tradičně mě vždycky zaujalo, cokoliv udělala Gábena Osvaldová. A teď, kdybych si na nějaký jméno nespomněl, tak bych nerad se těch lidí dotknul. Ale objevují se spousty, spousty dobrých věcí do teďka, to je zase z jiného z jiného soudku mě moc nesedící, ale rozhodně e, zajímavý texty, to je Michal Horáček, ale na mě je to moc už takový jako přeukrásnělý. E, jo, tak to jsou, to jsou všechno věci dobrý. Jako Dan Landa to je přímo čarej tah na bránu, to, to jsou úplně, to sleduju celou, celou kariéru. E, Jarek Nohavica, to, to, jsou, to, to, by se dalo spousta. Já myslím, že čeština je, je, je v dobrých rukách řada lidí, tak, tak samozřejmě se to dá odfáknout. To jsou spíš kapely, které se za, zaobírají spíš muzikou, jako tím hudebním projevem a ty slova jsou pro ně jako vata, která se zpívá. Jo? Tak to už by bylo lepší asi zpívat nějakým úplně nesrozumitelným jazykem, než dělat takový... Teď jsem, no, já jsem teď jsem slyšel nějakou mládežnickou partu a tam bylo něco, nějaký obrat takový, který mě tahá úplně za ucho. No, ale jako písnička funguje, je to zapamatovatelný, je to hit, tak asi jo, a mě by to jako, já na tom hlavně hodnotím ty, ty básničky, takže to tahle se mi líbí. No, u vás, no, ale u vás jsou ty básničky důležitý a, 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 mají úspěch, mají úspěch už jako dlouhý desetiletí. Dokážete říct, v čem, v čem je ten úspěch té vaší osobní poetiky? To taky to je těžký definovat. Já doufám, že je to tím, že je to srozumitelný a že někdy jsou teda i didaktický ty texty, kdy třeba v některých používám zkušenosti z četby a udělám přímo o tom a tak si to lidi nebo používám jenom slovo z četby nějaký a ty lidi si to dohledávají. Je to detektivka, díky tomu se třeba něco dočtou, nebo si najdou něco, teď už asi nedočtou a aspoň si najdou odstavec ve Wikipedii jako v nový době. Ale furt je to takový, že. že já, já taky mám rád takové výzvy, když nerozumím něčemu v tom textu, jak se to hned najdu a abych věděl, o co jde a to jsou takové roznožky, které se mi líbí a potom je to myslím ta tématika taky e, radost ze života, což není jenom teda jak spíš ne, naši fanoušci to zjednodušují, že je to jenom v ochlastu, o to tak vůbec není e, spektrum toho popíjení je široký k Čechám to patří, k Čechům rovněž a hospoda, jaká je zkamenilá, u nás to je konec 80. začátek 90. let, tak ta teďka trošku už dostává údery jednak k tím nekouřením. Já sám nekouřím pět let, ale myslím, že v hospodě by se kouřit mělo. Protože já to sám nemám rád, ale spousta těch lidí kouří a vím třeba na těch vesnických hospodách tam chodí vyloženě si zapálit a dát si ten alkoholický nápoj, což doma moc mnohdy nemůžou, že je vyháněj, navíc to tam smrdí, to člověk tomu dojde, že jako po gimplu nebo když začne sám bydlet, tak začne kouřit doma, že je to ta svoboda. Ale brzy mu začnou vadit zlutý záclony a smrát a případný možnost požáru ze zapálený postele, že každou chvíli muž na ubytovně jak uhoří. <laughs> No, takže to, to je. To si myslím, že patří do nějaké společenské místnosti. Stejně tak jako v arabském světě chodí kouřit do těch čajovů na kafetérií, tak by to mělo být i tady ta hospoda ponechaná. A jestliže si někdo jde užít luxusní jídlo do restaurace, tak ať se tam nekouří, ale nemůže to je zase, že v dobrém úmyslu se snaží něco zapsat jako na kamenný desky a to se nedá vůbec takhle. Hm. Vy jste si teď na Prahu padesátky splodil dceru, který jsou tři roky. No, no, no. Neměl jste s tím pozdním odcovstvím problém? Trošku přemýšlel jste o tom, jestli je to odpovědný vůbec? Já nevím, já bych tohle to vůbec nehodnotil, ale samozřejmě v úrovni, že mi bylo 47, tak jako je to zodpovědný, protože člověk doufá, drží se statistik, že by měl asi 76 se průměrně dožít. Jo. Samozřejmě nikde to není psáno, ale stejně tak není psáno, když 20 let člověk splodí, že se dožije pravnou čat, jo? Ten může být přejetý druhý den tramvají a je amen s celýma plánama. Takže to je takový těžko říct. No. Navíc, já si myslím, že tohle je ještě takový, jako že je to zralý muž, podobně jako přemysl oráč, ten byl taky výrazně starší než Libuše, tam jako hledala u něj tu moudrost a už tu, zocelenost s tím, že už dostal pár ran od osudu. Takže to si myslím, že je takový dobrý věk a teoreticky bych se mohl dožít dospělosti cerky, což by mělo bohatě stačit. Samozřejmě člověk by rád sledoval všechny ty, ale to nejde. Prostě tady se střídají stráže, takže se s tím musí člověk smířit. Ale i, ty, i chápu ty otce na Prahu sedmdesátky, když proto máte pochopení. Jo? Já proto mám pochopení, hlavně teda v téhle naší oblasti, protože ten člověk, jednak, jednak si tím získává, on je to elixír mládí, jo? On to, ta energie, co má to dítě, ta je tak nezměrná a, a, ta čistá láska, když jenom tak občas třeba řekne, mám tě rád nebo něco, tak to je, to je mnohem víc než transfuze a podobné omlazovací věci. Jo? Takže to je, ten člověk trošku je sobecký a bere si od toho dítěte, ale tomu dítě to neublíží. A když tady zůstane potom samo, tak samo, no tak ono bude mít příbuz nějaký maminku, bude zabezpečený, oh, neřešil bych to tak jako, že by musel za každou cenu dožít svatby ten rodič. Dobrá, když se podíváte dopředu, tak co byste ještě chtěl stihnout? No tak já doufám, že tam nebude ta tramvaj zmiňovaná, někde v tom osobě nebo nějaká neblahost taková. Já bych chtěl pokračovat se sestrama a chtěl bych stihnout spoustu věcí, protože teďka, tak jsem právě asi omezil ten alkoholismus, tak mám spoustu volného času. Tak, takže ho naplňuji. Začal jsem se učit hrát na kytaru teďka v 50 letech a chodím na arabštinu a mám spoustu takových koníčků. Tím, že naštěstí nemusím dřít na panským, tak mám na ně čas. Díky tolik dnešní kauze dne. Jím hostem byl zpěvák a texta Fanánek Hagen. Děkuji vám za rozhovor, naslyšenou a uvidíme se 1. července v Petrovicích. Děkuji, nashled.